nacistický diktátor Adolf Hitler byl nejpopulárnější postavou v Německu. Přežil 42 pokusů o atentát. Jak jeho moc narůstala, zvyšovala se i snaha ho zavraždit. Ani jeden z nich se však nezdařil. Rozhodně to byla sebevražedná mise. Kdo byli muži, kteří chtěli vůdce Třetí říše odstranit? Tresco má plán. Časovanou bombu maskuje jako dárkovou kazetu z Brandy. Miliony lidí by nepřišli o život, kdyby Elserova bomba prostě vybuchla dříve. A proč nikdo z nich nakonec neuspěl? Pokud to nebyl osud, jak tedy Hitler mohl přežít tak silnou explozi? 42 způsobů, jak zabít Hitlera. V neděli v 21.40 na CS History.